Dobrý den, vítám vás u dalšího podcastu Týdne podle argumentu. Dnes začneme trošku netradičně, věřím nicméně, že poznáte, z jaké básně recituji, a pokud ne, tak se to dozvíte na konci toho dnešního podcastu. Čechové jsou národ dobrý, nešťastný, jenž nouzi lká, neď se k Čechovi obrátí, ten mu rychlou pomoc dá. Byť i Čecha nepřítelem, nešetří Čech jeho vin, Čechové jsou národ dobrý a ty Čechů věrný syn. Věrný syn i bratr náš, dobré Čechů srdce máš. Čechové jsou národ statný, nepřemožen český voj. Nechce s vítězstvím rozloučí, proti němuž český boj. Čech, kde stojí krutá bitva, tamť i mnohý slavný čin. Čechové jsou národ statný a ty Čechů věrný syn. Věrný syn i bratr náš, statné Čechů srdce máš. Čechové jsou národ věrný, věrnost jejich první čest. Vlasti své i svému králi, Čech i v smrti věrný jest. Bůh můj král, můj vlasti moje, poslední je Čecha vzdech. Čechové jsou národ věrný a ty syn jejich věrný Čech. Věrný Čech i bratr náš, věrné Čechů srdce máš. Věrný syn si Čechů kmene, věrný bratr bratřím svým. Jazyk český je i tobě, otců drahým dědictvím. České hory, české doly, české luhy, český háj. Širá vlast, ta česká země, nejmilejší tobě ráj. Věrný Čech si vlastenec, protož vděčný uvěnec, květ ti vě Čecha máj. Tak to bylo trošku poezie na začátku, ale teď už se vrátíme k našemu standardnímu podcastovému programu a začneme zahraničními událostmi. Začneme u bratrů Srbů, kteří ohlásili změnu své zahraniční politiky, a to na základě hlasování v Radě Evropy. Konkrétně. Výbor ministrů Rady Evropy schválil dvoutřetinovou většinou hlasů kandidaturu Kosova stát se členem jejího poradního orgánu parlamentního shromáždění. Rada Evropy spolupracuje s Radou organizací, s Evropskou unií, Organizací spojených národů, Organizací pro bezpečnost a spolupráci v Evropě. Kosovo s nadšením uvítalo výsledek hlasování a kosovská ministryně zahraničí reagovala. Pro náš nový stát to představuje historický krok, možná nejdůležitější od naší nezávislosti. Zatímco Rusko bylo z Rady Evropy loni vyloučeno, naopak Kosovo bylo 25. dubna přijato a také premiér to vítal. Dynamika pokroku Kosova pokračuje důležitým milníkem, je to jasné vítězství pro naši evropskou integraci a závazek k lidským právům. Srbsko samozřejmě reagovalo negativně, postavilo se proti spolu s dalšími zeměmi, Maďarskem, Rumunskem, Kyprem, Španělskem, Gruzií a Azerbajdžánem, Arménie nehlasovala. Hlasování se zdrželi i další země, Bosna, Hercegovina, Řecko, Slovensko, Moldávie a Ukrajina. Paradoxem je, nebo minimálně zvláštní mě připadá, že pro přijetí Kosova hlasovaly země bývalé Jugoslávie, Černá Hora, Slovinsko, Chorvatsko a i Severní Makedonie. No a to samozřejmě, jak už Srbové avizovali, bude mít jisté konsekvence. Chci také připomenout naší pravidelnou kategorii grafu týdne. Tentokrát jsme přinesli informace o růstu významu zemí BRICS, zejména tedy oproti tradiční G7. Doporučuji vaší pozornosti, a to zejména před blížícími se summity BRICS, kde se bude hovořit o možné společné měně a také o tom, jak se ta země BRICS, tedy ta hlavní pětka, postaví k mnoha žádostem dalších zemí, je jich celkem 19. První máj se sice čím dál víc bere jako máchu v první máj, ale on je to hlavně svátek práce. A jak to vypadá z právě pracovníků, tomu jsme se věnovali také ve speciálním článku. Práva zaměstnanců samozřejmě shromažďuje Mezinárodní odborová konference. Podle její analýzy patří Bangladéš mezi 10 nejhorších zemí, co se práv zaměstnanců týká. Dále je to ale Bělorusko, Brazílie, Kolumbie, Egypt, Filipíny, Guatemala, Eswatini, Myanmar a Turecko. Organizace sestavila žebříček 148 zemí na základě práva na svobodu sdružování, práva na kolektivní vyjednávání a práva na známku a ty práva na stávku. A každá země dostala známku 1 až
1 až 5, tedy malé porušování práv až žádná záruka práv i v důsledku rozpadu právního státu. No a ne moc zemí uspělo, tu zelenou nejlepší barvičku mají země v Evropě, zbytek světa má horší obrázek. V roce 22 bylo právo zaměstnanců na stávku porušováno v 87% zemí, což je nárůst oproti roku 2014. Odboráři byli zavražděni ve 13 zemích a nejhorší byla Kolumbie. Ještě se vrátím k tomu BRICSu. Vztahy Ruska a Číny jsou strategicky silné a Ruska a Indie dlouhodobě výborné. Ale Indie a Čína, to je poněkud problém. Jak poslední dobou sleduji hodně intenzivně indické zpravodajství, můžu říct, že o Číně nereferují zrovna hezky. Mírně řečeno, Rusko je klíčovým hráčem pro uspořádání vztahů Číny a Indie, které, a to je zase trošku zvláštní, jsou všechny členy Šangajské organizace spolupráce. Napsali jsme, vazby Indie s Ruskem jsou prověřené časem a jsou založený na hluboké důvěře. Rusko vždy stálo při Indii v nejtěžších dobách její 75-leté nezávislé historie. Bylo a je pro Indii největším vývozcem zbraní, také většina jaderných elektráren v Indii vděčí za svůj vznik Rusku. Podpora Indie Rusku, zejména při různých hlasováních v OSN o válce na Ukrajině, byla v Rusku uznána a oceněna. V únoru letošního roku obě země také zavedly obchod mezi rublem a rupí, aby pomohly obejít západní sankce. 27. března Indie a Rusko uzavřeli dohodu, podle níž ruský národní dopravce Aeroflot může provozovat 64 letů týdně, což je navýšení, a je to významná podpora pro tuto leteckou společnost, která je postižena západními sankcemi. Rusko představilo také svou novou zahraniční politiku, potvrzuje v ní privilegované strategické partnerství s Indií a uvádí, že bude klást zvláštní důraz na zvýšení bilaterálního obchodu, posílení investic a technologických vazeb. Rusko si rovněž uvědomuje, jakou váhu má Indie pro jakoukoliv globální platformu a jaký význam má jakákoliv podpora ze strany Indie. Na druhé straně Čína se vší svou ekonomickou silou a neomezenou podporou Ruska zůstává globálním vyvrhelem, no to bych takhle určitě neřekla, kvůli svému jestřábnímu postoji vůči Tchajvanu, vojenským hrozbám v Indopacifiku i pokračujícímu sporu s USA. No, Čína tedy opravdu není vyvrhel, protože je to hlavní obchodník světa, ale jak vidíte, názory na to jsou zkrátka různé. Když zůstaneme u té takzvané Grand Game, tak Ondřej Krátký se věnoval ve svém článku právě zemím, které označil za swing states, tedy země, které tak mohou přecházet mezi těmi vytvářejícími se bloky a tím si pro sebe získávat výhody. Patří tam podle něj Indie, ale taky třeba Turecko. Mimochodem v Turecku se nám blíží klíčové volby, které rozhodnou o tom, jak bude pokračovat nebo končit politická kariéra současného prezidenta Erdogana. Na našem YouTube kanálu najdete rozhovor se sinologem Vítem Vojtou, věnovali jsme se vnitřní situaci v Číně, o které se málo ví, tak nějak se ví, že ji musíme povinně nenávidět, ale jinak většina Čechů o té zemi ví jen málo. A pak si tady ještě může přečíst nesmysly o globální vyvrhelovi. Samozřejmě jsme hovořili o Tchajvanu a o tom, že je dosti nebezpečné vydávat pozice paní Tsai za pozice celého Tchajvanu. Další děsivá zpráva z Evropské unie, která vypadá nevinně, ale ve skutečnosti další krok k nebezpečnému omezování svobody slova. Jsou další regulace platform. Platformy budou muset mít povinnost identifikovat, analyzovat a následně zmírňovat širokou škálu systémových rizik, například způsob šíření nezákonného obsahu a dezinformací v rámci jejich služeb či míru dopadu na svobodu projevu a svobodu sdělovacích prostředků. Stejně tak se budou muset posuzovat a zmírňovat konkrétní rizika související s genderově podmíněným násilím na internetu a zajistit ochranu nezletilých osob online, jakož i jejich duševního zdraví. Bože. Plány snižování rizik určených platform a internetových vyhledávačů budou podléhat nezávislému auditu a dohledu ze strany Evropské komise. Bože. Na závěr zahraničního bloku dvě dobré zprávy. Čína se zdá, by byla ochotna vrhnout se do velmi těžkého úkolu. Mediace izraelsko-palestinského konfliktu, to samozřejmě Spojené státy udělat nemohou, protože absolutně nejsou kvůli své dlouhodobé podpoře Izraele něčím jako honest broker. Zajímavě dopadly volby v Salzburku, odcituji kousek. Rakouská lidová strana utrpěla v nedělních zemských volbách v Salzburku těžkou porážku. Druhou nejsilnější silou se staly svobodní FPÖ, kteří
dosáhly v této spolkové zemi rekordního výsledku, ale skvělého dosáhla i KPÖ, Komunistische Partei Österreichs, plus, která se do zemského parlamentu dostala s téměř 11,7%. Vzestup FPS se očekával, stejně jako prudký propad konzervativců. Vyšetřování proti bývalému kancléři Sebastianu Kurzovi řadě členů jeho štábu a straně samotné Österreichische Volkspartei, že je velmi obtížné získat zpět důvěru voličů, na což upozornili Süddeutsche Zeitung. Za skutečnou senzaci je však považován vstup KPÖ+, jak se v Salzburgu říká, levicovým stranám pod vedením lídra kandidátky Kaje Michála Dankla po štýrském hlavním městě, Štýrském Hradci, kde vládne starostka z řad KPÖ, nyní zasenou komunisté, levičáci, také v salzburském zemském parlamentu. Sympatický malý politik Dankl bodoval především bytovou politikou a slíbil nabídnout celoplošné zemské bytové a sociální poradenství. Předražené nájmy jsou jedním z největších problémů života v regionu, který láká mnoho turistů, ale pro samotné Salzburčany je jen stěží dostupný, co nám to asi tak v Praze připomíná. Pojďme na domácí události. Začneme Oskarem Krejčím a jeho analýzou uzákonění militarismu a ne 2% HDP na obranné výdaje. Oskar Krejčí napsal. Ještě hlasování v Senátu, podpis prezidenta a dokonáno jest. Iracionalita v podobě povinnosti vydávat na takzvanou obranu částku ve výši nejméně 2% HDP se stane zákonem. Moudrosti Senátu netřeba pochybovat a také prezident ten nesmysl jistě podepíše. Vždyť už minulý týden při návštěvě centrály NATO v Bruselu prohlásil, že stát, který nesplní cíl, ke kterým se zavázal, ohrozí naprosto bezprostředně bezpečnost všech ostatních. Myslel tím ona 2% a dále, Oskar Krejčí píše, mantra 2% HDP. V atmosféře, která v Česku panovala řadu měsíců před ruskou intervencí na Ukrajině, žádná věcná diskuze o úrovni vojenských výdajů nebyla možná, tvrdí Oskar Krejčí. Po začátku války již vize vojenských výdajů na úrovni 2% HDP zcela ovládla vládnoucí politickou vrstvu i mainstreamová média. Říká se, že toto číslo zaznělo už během přístupových rozhovorů. Nelze zapomínat, že Česko bylo přijato do NATO několik dní před začátkem aliančního bombardování Jugoslávie. Tato vize se pak dostala do závěrečné deklarace, přijaté v září 2014 na summitu ve Walesu. Tehdy se zástupci Česka i Slovenska zavázali, že vojenské rozpočty se budou postupně zvyšovat tak, aby nejpozději v roce 2024 dosáhly 2% HDP. Z textu této deklarace vyplývá, že 20% z vojenských výdajů by mělo jít na nákup nových zbraní plus vojenský výzkum a vývoj. Porovnejme to s normálními výdaji na výzkum a vývoj, že? S postupem času se z požadavku vydávat 2% HDP na obranu stala skutečná mantra, magický posvátný zvuk, jehož opakováním se dosahuje uklidnění a který pomáhá soustředit se. Absurdita mantry 2% HDP je dána tím, že nic nevypovídá o tom, zda takto určená částka na obranu je příliš velká nebo příliš malá. Rozumné stanovení výše vojenských výdajů potřebuje definovat reálné hrozby a rizika, ale i možnosti a podle toho vybrat nástroje, pomocí kterých by se mělo čelit. O výběru vhodných spojenců nemluvě, jenže dosáhnout potřebné schody v takto položených otázkách není mezi současnými státníky Západu možné, píše Oskar Krejčí. Proč by se ale mělo diskutovat o konkrétních zbraních či o záměrech jiných států, když všechno lze skrýt za mantu 2% HDP? Navíc při věcné diskuzi by mimo jiné hrozilo nebezpečí, že by se někdo mohl ptát, o co je Česko bezpečnější než Rakousko, které není v NATO. Skutečnost, že mantra 2% HDP se jeví jako pravda, je dána jednoduchostí a skupinovým opakováním. Ano, ano, Goebbels tleská z hrobu. Mechanickým memorováním hesla 2% HDP na obranu se podařilo dosáhnout toho, že byl stanoven konkrétní cíl, jenž docházeli příslušní politici uchopit. Hluboké přesvědčení o tom, že jednají správně, které dnes tyto politici dávají najevo, není dáno tím, že jde o racionální čin. Toto přesvědčení vyvěrá z pocitu, že daná mantra zaznívá ve skupině úspěšných, jež jim umožňuje dosáhnout jiných požadovaných cílů, a to i těch kariérních. Ostatně do pozic, kde se rozhoduje o vojenských výdajích, se těžko může dostat někdo, kdo hymnus oslavující 2% HDP dlouho nepěje. Osobní či skupinová užitečnost je vydávána za pravdivost, zájem se zahalil do pláště pravdy. Hrozivé je, že takto lze vládnoucí politické vrstvě namluvit snad cokoliv. Jenže tím, že se z hlouposti stane zákon,
napravdu se nezmění. Zatím milovníci mantry 2% HDP vypadají jako hasiči, kteří volají, že je nutné likvidovat požár, který pomáhali založit a jehož plameny nadále snaživě udržují. Michal Doubek psal o nedostupnosti dalšího léku. A jestli se vám v kombinaci s militarizací a s nedostupností léku znova vynořila bílá nemoc, tak asi nebudete jediní. Lékař Michal Doubek psal o chybějícím léku včera. Je to další důkaz, že dodávky mnohdy nezbytných léků stále selhávají a úřady včera se s tím neví rady. Hydroxymočovina je látka používaná v lékařství už od druhé poloviny 19. století, píše Michal Doubek. V 60. letech 20. století se stala hlavním lékem v terapii takzvaných mieloproliferativních nemocí, což je široká skupina zhoubných nemocí krve. Zvykli jsme si lék běžně používat. Já osobně, píše Michal Doubek, jsem předepisoval lék přes 10 balení tohoto léku měsíčně. Lék, o kterém je řeč, obsahuje hydroxymočovinu a jmenuje se Litaler. A najednou u nás poměrně náhle žádný Litaler není. Jak to? Firma, která léčivo desítky let vyráběla, se rozhodla výrobu ukončit a převést práva na jeho výrobu na jinou společnost. Proč to udělala? Jde o starý lék, který není v kontextu nových protinárodových léků drahý, tudíž není asi příliš lukrativní tento lék vyrábět. Opakovaně se setkáváme s tím, že farmaceutické společnosti nemají zájem o výrobu nebo udržování registrací levných a dlouho používaných léčiv. Podtrhuji. To ovšem neznamená, že to nejsou léky účinné, často jsou to léky nezbytné. Takhle to dopadne, když se prostě jako z farmacie udělá biznes. Jo. Jedna firma tedy lék přestala vyrábět a druhá zatím přes původní proklamace nebyla schopna zahájit dodávky tohoto léku. Nutno říct, že původní výrobce lék vyrobil do zásoby, než jej nový výrobce začne vyrábět. Ale tyto zásoby už došly. Litaler je jediný lék s obsahem hydroxymočoviny, který je registrován pro použití v České republice. Ale v jiných zemích tomu tak není. Tam mají další léky se stejnou účinnou látkou. Ve chvíli, kdy Litaler došel, začali jsme předepisovat lék Hydra, vysvětluje Michal Doubek. Jelikož tento lék není registrován a nemá u nás úhradu, nemocní si lék museli platit asi 1200 korun za jedno balení. Hydra už jsme dováželi z Polska. Když ovšem Poláci zjistili, že jim Hydra rychle mizí ze skladu, zakázali její vývoz. Takže naši distributoři léku nabídli lékárnám jinou alternativu, Lexirea, s doplatkem za jedno balení 5000 korun. Je zde sice možnost úhrady zdravotní pojišťovnou, ale u tuto možnost se musí dopředu žádat a tento proces trvá několik týdnů. Zpětně nelze úhradu proplatit a cena léku se nepočítá do limitu 5000 korun, na který pojišťovny některé doplatky pacientům hradí. A přitom na Slovensku, zdůrazňuje Michal Doubek, ale i v dalších zemích mají pacienti k dispozici lék hydroxykarbamid. Dokonce někteří z našich nemocných nelenili a zajeli na Slovensko, kde jim ve Skalici nebo v Bratislavě vydali lék hydroxykarbamid na recept vystavený českým lékařem na Litera a doplatek necelých 30 eur. Ano, přátelé, tento stát je skutečně v rozkladu a ještě se tím chlubí ta osůbka, která se tváří jako ministr zdravotnictví. Začali jsme poezií a skončíme poezií. Určitě jste poznali už z těch narážek na máj a i vzhledem k tomu, kdy asi tak natáčím tenhle díl, že ta úvodní vlastenecká část byla také samozřejmě prvním jaksi předmluvou pro Máchův máj. A my se teď podíváme společně na jednu z těch částí závěrečných, jednu z mých oblíbených. Nad dálkou temných hor poslední požár plál, v hluboké ticho to měsíce vzešla zář, stříbřící hlavy té ubledlou mrtvou tvář i tichý pahorek, jež břehu vody stál. Města jsou vzdálená, co bílí v modru mrak. Přes ně v kraj daleký nesl se mrtvý zrak. V kraj, kde co dítě on, o krásný, krásný věk. Daleko zanesl věk onen časův vztek. Daleko ti ho sen umrlý jako stín. Obraz, co bílých měst u vody stopen klín. Tak jako zemřelých myšlenka poslední. Tak jako jméno jich pradávných bojů hluk. Dávná severní zář, vyhaslé světlo sní, zbortěné harfy tón, strhané strůny zvuk, zašlého věku děj, umřelé hvězdy svit, zašlé bludice pouť, mrtvé milenky cit, zapomenutý hrob, věčnosti skleslý byt, vyhasla ohně kouř, slitého zvonu hlas,
to jestiť zemřelých krásný dětinský čas. Je pozdní večer, 2. máj. Večerní máj je lásky čas. Hrdečin zve ku lásce hlas. Viléme, viléme, viléme. Příští týden zase naslyšenou.